Hobbyku zdraví vás, pokud vítám z dalšího již druhého videa ze hry. Jak se jmenuje ta hra? Já ten just go, ok, super. Hobbyku zdraví vás, pokud vítám z dalšího již druhého videa ze hry Dangerous Golf. V prvním videu z této hry jsme si tak nějak ukázali základní jakoby techniky a základní věci, co se týkají této hry. Každopádně, já upřímně nevím, jaké jste měli ohlasy na minulý díl, nebo jaký byly ohlasy celkově na minulý díl, a to z toho důvodu, že já to natáčím hnedka potom, protože mě to úplně mega moc chytlo. Každopádně, kdybyste náhodou chtěli tu sérii, jak jsem vám říkal už na začátku minulého videa, tak kdybyste náhodou chtěli tu sérii nebo další díl z té hry, ať už ukázky nebo i celkově jak prostě sérii, tak mi to určitě napište do komentářů to, po tohoto video, teď už to budu vědět, protože tohoto video vydám vlastně už za nějakou dobu a vlastně teď už budu natáčet něco jiného než tohle z toho. Já jsem to chtěl právě natočit z toho důvodu, že jsem nevěděl a hrozně mě to chytlo, fakt hrozně mě to chytlo. Každopádně, nebudeme se ničím zdržovat, jdeme na to, a kdybyste chtěli sérii, tak bych tě možná nahradil Mafii 3, aby řekl pravdu, protože ta hra je úplně garbage a ta hra je hrozná. To je trošičku něco jiného, ale dobře, jdeme se na to podívat. Tak jo. Máme tady loading, samozřejmě na Mafii 3 jsem se mega těšil, ale zase mě to malinko zklamalo. Co se budu nalhávat, asi všechny, ale to není téma z toho videa, to je úplně někde jinde, to je trošičku na delší povídání. Dobře, co tady máme udělat? Máme trefit ty Kenny, jak se tomu sakra řekne? Plechovky. Smashdown, Review Flag. Bucket Blast, co to sakra je? Já tyhle ty, dobře, jdeme se na to podívat. Cože? Jako podřetlevý tačítko a... To je hustý, my se jako dostaneme do toho vozíku. A potom, chápu to dobře? Asi to chápu dobře, jakože. No a pojď... Jo, takhle, ok, dobře, tak to chápu dobře, tak to chápu. Jo, tak paráda, super. Jo, a teď konce si uvědomil, já jsem vám zapomněl říct v minulém videu. Kdybyste hráli tu hru, tak určitě, když si všimněte, že vlastně když dáme Fires. To je dobrý, ten nám trošičku možná malinko pomoh. Každopádně, kdybyste hráli tu hru a nevěděli jste, jestli už máte na bronzovou medaili nebo zlatou nebo na stříbrnou, tak to můžete zjistit podle toho, že jsou vám takhle napravo nahoře, jak tam máte to score, ty dolary, ty peníze, které jste získali za ten jeden level nebo za tu jednu úroveň, tak se vám vlastně zbarví do bronzova a bude a vlastně se vám zbarví do bronzova a ty peníze vlastně vám přibydou na ten jakoby účet. Teďkon se zbavili do stříbrna, protože už máme stříbrnou medaili, což je super. Tak a máme poslední vlaječku, máme poslední jamku a jo. Hodně nám získali právě ty money flex, který jsme trefovali, a to bylo dobrý, že se nám povedlo. Ale nedali jsme ty plechovky, no, jakoby zlatou nebudeme mít, máme stříbrnou, což je dobrý, což je, jako já jsem s tím spokojený. New feature unlock, tak to se zvedají, co to bude teda. Jo, to je tohle to. Kámo, to je fakt super, to mě bude bavit, co myslím, to mě bude bavit, na to jsem docela hodně zvědavý, takže se na to podíváme, dám určitě continue, protože se stříbrnou jsem spokojený, jenom někde si nechávám bronzovou, a to je fakt ale jenom někde. Takže jdeme do workshopu, and auto bude experience, dobře, takže budeme mít nějaký opravně aut, bych řekl, asi tak nějak, možná, nebo opravná aut, jak bych to jinak mohl říct. Garáž. Asi spíš bych řekl garáž. Než opravná auto. To bude spíš lepší. No jasně, jsme v garáži nějaký. Jo. A jo, hint. A vlajka je... Haló? Já nevidím vlajku. Počkej, jo, tady napravo. OK, tak jo, dobrý. Tak jdeme na to. Dáme continue. Co máme teda trefit? Smashdown, money flex. Super. Máme tady money flex, což se určitě bude hodit, protože co se nalhávat peněz, máme získat hodně. 250 tisíc je fakt hodně. Máme trefovat ty skřínky. Dobrá. Tak jo, tak je trefíme. Počkej, to bylo jako všechno. Co snad? Ne. My tady nemáme Smashbreaker? Aha. Jo, takhle. No tak, ale to je docela jako dobrý vědět. No, nedali jsme to. Myslím si, že jsme to nedali, protože nedostali jsme ani stříbrnou, ani bronzovou. Tak to je malinko problém. Dobrá. Tak jo, tak dáme continue.
A teď teda tím pádem, tak jo, dobře, dobře, tak tím pádem, máme trefit takhle. A instance match medic, jdeme rychle na to, musíme trefit víc, ne, co dělám, no a tam dí kámu. Nice, trefil jsme jí. Ale asi jsme jí to nedali, jakoby žena. Počkej, tamhle je tam lejka, takže trefíme, netrefíme to do ní, super. No, tak to jsme úplně vyfailili opět, myslili jsme to, paráda. Dobrá, já se omlouvám, tentokrát se mi nese s tobou nahrávání fotoaparátu, ale já nevím, jestli jste se všimli, ale byla za mnou kočka a ona chtěla ven a vzhledem k tomu, že si samozřejmě zavídám dveře, když nahrávám, tak prostě jednoduše se nemohla dostat ven, protože se neumí sama otevřít dveře. Tak jo, jdeme na to, dáme continue a jdeme na to. Jo, paráda, takže zase trefíme tohlesto, máme zase instantní smashbreaker, takže to jdeme rychle všechno rozbít. A zase máme instantní, nice, tak to je paráda. A teďkom dolů. Trefili jsme to, nerozbili jsme to, ale trefili jsme to. Počkej, no, rozbili, nerozbili. Počkej, tak co máme teda trefovat? Máme bronzovou medaili, ale seká se to teda hrozně, jako když je tady tolik jako akce. Seká se to fakt hrozně, jako. Drop to pad, ok, jsme v manifle, nice, máme bronzovou medaili. Paráda. Máme Moneyflex, no tak to nám pomáhá jako svině, protože jakoby bez nich bychom to úplně asi nedali. A možná jste si všimli, že jakoby když takhle to doděláte, nebo respektive když to takhle, jak to říct, když to takhle poděláte, spíš bych řekl asi, tak vlastně vám to takhle nabídne, že byste, že můžete, já to nevím, jestli teďka dám, nice, show me the money, tak vlastně vám se takhle odemknou ty Moneyflex, což znamená, že vlastně když vy trefíte tu vlajku, tu jamku, tak vám to dá peníze, bonusový dá se říct. Takže jako fakt super a jo, paráda, díky tomu máme zlatou medaili, takže za to jsem úplně mega rád a jo, zlatá medaile. Platinovou jsme nedali bohužel, ale já myslím, že se zlatou můžeme být úplně mega spokojený. Takže jo, jdeme dál, máme ve Francii nějakou novou věc, balkóny. Dobře, na balkónu budu poprvý, to možná vidíte podle toho, že tam bylo balkóny 0-1 a vlastně tam jsme neměli ještě žádný úkol, nebo já jsem tam ještě neměl žádný úkol a my vlastně společně taky ne na videu, takže jdeme na to, je to poprvý, takže jdeme na to. Ten loading vždycky trvá malinko díl, není to samozřejmě jako v GTAčku, tam to trvá vždycky o hodně díl, ale tady vlastně ten loading trvá malinko díl, no. Není to úplně jako ideální, ale co se dá. Dobře, co máme trefit? Mám nějaký sochy, dobrý, tak jdeme dovnitř, protože už jsme vnitř. Co jsem úplně nechtěl říct, ale prostě jdeme dovnitř, protože máme to na čas, takže to úplně nechci, aby jsem to podělal. Ale já jsem to už totálně podělal, protože máme jít úplně někam, já nevím kam. A tady nejsou dveře. Takže jsme fajn. Jsme fajn, no, protože... Počkej. Jsme tam? Jo, jsme tady. Paráda. No, ale teďka jako tady je laser, takže to já úplně nevím, jak to přesto uděláme, ale dobrý, budeme se moc snažit, protože ten laser by nám asi úplně nepomohl. Kámo, no tak. No, dobrý, nice, hezky pěkně. No, už nemáme si Baker, ale pojď prosím, tuhle stu, nice, dali jsme to, ty kráso, takhle dobře jsme to dali. Ritý, co to je? My to můžeme retrynout, jakože, jakoby, no tak jo, tak jdeme na to. Ale to tady už asi jakoby nic neuděláme, protože za první nemáme smashbreaker a za druhý už se netrefíme do té vlajky. Jo, máme smashbreaker, paráda. No ale teďko nám nezbyde čas, že jo, protože prostě, no, time up. To je paráda, no, jako tohle je super, ty jo. No ale nevím, jestli nám to teda nedá jako minusový body za to, že jsme netrefili tu, jak se to jmenuje, tu... Víte, co myslím? No, přesně tohle to. A nebo za čas, no, ale za to medaile. Já nevím vůbec jak, protože jsme netrefili tu jamku, takže možná kdybychom ji trefili, tak máme platinu, ale no dobře, jako já se nestěžuju, protože jdeme do Ameriky. OK, na záchodě už jsem byl jednou, tam byla nějaká bonusová mise, pokud se nemýlím, jako by mise, bonusový úkol, bonusový, jak to říct, bonusový spíš, no, zadání, nebo já nevím vůbec, jak to říct, dobře, jo, my jsme zase v těch vozíčcích, tak jo, a teďko máme co trefit, dobře, takže jdeme do toho vozíčku, nebo jak tomu máme rozumět, počkej, Děláte si srandu?
No, tak to jsme podělali solidně, ale jako teda. Tak dobrý, no, tak tohle mi úplně nepůjde, si myslím, abych řekl pravdu. Tak jo, no, tak musíme trošičku víc takticky, nebo nevím. Jo, tak tohle jsme úplně jakože netrol. Počkej, já chci do něj. No. Jo, počkej, F2 drop. Pane bože, my jsme to zase podělali. No, ale už vím aspoň jak na to. Musím zaškolit F-ku, aby jsme se dropli do toho vozíku. Tak jo, jdeme na to. Teďkon to musíme takhle trefit. A teďko jdeme do toho vozíku a dáme F2 drop. Nice, a jsme v něm, paráda, přesně takhle se to dělá. Přesně takhle jsme to dělá, aspoň už to vím. No tak jdeme do tohohle vozíku. Oh, tak ale to bylo libový. To bylo libový, protože jsem to trefil bez toho, aniž bych chtěl, jakoby dá se říct. No a dík tomu. Nice, ne, jdi do toho, kámu. Prosím. Nice, F2 drop, paráda, a teďkon kam, teďkon tam. Ne, to jsme podělali, tady už jsme byli, ne? Nebyli jsme. Já nevím, v jakém jsme už byli, v jakém ne. Tady jsme, tam vzadu. Nice, máme ho. Nice, hezky pěkně, paráda. A teď jint. Jo, máme jít tam. Počkej, my jsme ještě nedali jeden. A jaký? Teď jsme v Halo? Jo, teďko, aha. Já už to chápu, a teďko můžeme dropnout to? To bylo boží, a máme platinu. Protože to bylo fakt boží, to musím uznat, že to bylo fakt dobrý, jako. No a teď když dropneme zase do toho. Nedropneme do toho, ale dáme fakt, a jsme v tom. To bylo tak libový, to jsme dali fakt jako mega dobře. Protože my jsme vlastně dropli, uklidně se, Majku, a mluv pomalu. My vlastně, když jsme v tom vozejčku, takhle přesně se dá mluvit pomalu. Když jsme v tom vozejčku, tak vy vlastně vystřelíte a vy jako vypadnete, nebo vás to vystřelí z toho vozíčku. A platina, nice. Když vlastně vy vystřelíte z toho vozejčku, tak vy můžete zmáčknout F-ko a tím vlastně jako úplně spadnete na zem a zničíte pár věcí okolo malinko, že to udělá takovou tlakovou vlnu, ale vy se vlastně můžete trefit tím do toho vozíčku. A my jsme se tím, jak jsme mohli, můžeme trefit do toho vozíčku, jsme se trefili do toho do té jamky. Tady jsme to úplně to a za to je bonus 75 tisíc. To jsem fakt nevěděl, abych řekl pravdu. Ale je to fakt dobrý, je to fakt dobrý. Dobrý, tak jo, jdeme na to, jdeme dál. A Maniflex, nice, tak jo, paráda, Maniflex. Máme to na čas, což je malinko. Já už jsem to podělal, jako vážně? Možná ne, jo, nepodělal, paráda, super. Tak jo, dobrý, nepodělal, je to dobrý, nepodělal jsem to, ale skoro jo. Prosím, jo, dobrý, super, tak. My jsme malinko do dálky, protože ono je jakoby, čím blíž se trefujete, tím je podle mě menší šance na to, že se trefí to. Tak to nevím, jak jsem to dal, ale dál. Ono to podle mě malinko navádí, jako aby řekl pravdu, ty míčky, protože když se podíváte, tak kamkoliv to trefím, tak se to tak nějak jako trefí, aspoň nějaká malá šance toho tam je. Třeba teďka, tak to bylo úplně random, že jo. Ale jako jo, ta šance tam je, takže jako já jsem s tím spokojený. Ale máme jich tady hrozně moc. Mám jich tady úplně mega moc, jako těch vlaječek, takže jako máme tady ještě co dělat, to bez pochyby, ale jako už za chvilku to tam nebude co dělat, protože tady je, ou, oh, jo, dobrý, ty ono to fakt trifuje, jak si zachce, jako aby řekl pravdu. Kde je? Já jsem vůbec neviděl, kde je. Nice, paráda, teďko tamhle dozadu někam, protože tady jsme skoro nebyli. Takže to trefujeme tak nějak teďko na random, dá se říct malinko možná. Jo, ono nám to zatápí voda. To možná bude potom horší se trefovat, co? Když nám to zatápí voda. To možná jo, ono to možná bude třeba zpomalovat nebo tak něco. Já nevím, nebyli jsme v tomhle tom právě. Tak, tady dozadu. Ne, prosím. Jo, nice, to se mi líbí. A teďko do toho. Ty kráso, tak to je hodně dobrý, to je ale. No, teďko jsme to netrefili. Teďka jsme netrefili nic, tak jo, poprvý je teďka. Dnes v díle už jsme něco netrefili, nebo to bylo ten minulý, já si teďka nepamatuju, já si to teďka nevybavuju, protože, jak říkám, nahrával. Nice, pěkně, 13 bývá, to už jsme mohli dát. Jo, jsme tam, úplně na random, ale jsme tam. Nice, a poslední, kde je poslední? Čas? Já nemám čas a potřebuji vědět, kde je poslední. Počkej, co? Jo, tady to? Jo, tady, aha, ok, dobrý, tak jo, no a my jsme kde teďka? My jsme tady vzadu, ok. Tak co takhle třeba nějak to dát? My jsme, počkej, my jsme se, my jsme,
to po sobě nahrání foťáků, ale to nemění nic na tom, že byste viděli to, jak jsem to dal. A to bylo úplně boží, protože my jsme se trefili skrz tři zdi a jako libový. Nebo ne skrz, ale jakoby odrážením přes tři zdi a to bylo fakt boží, jako platinová. Zase platina, tyjo, my jsme fakt dobrý. World Tool Compete. The Notes Ability Pro Aim. Nice, paráda. Tak jo, super. Super, a teď počkej, to jsme ještě nedodělali kampaň, ne? Protože to je jakoby single player, a potom tam je multiplayer. The back of the head with a plastic cup. Jo, my můžeme do Anglie! A máme najednou tři achievementy, paráda, dobrý, tak jdeme do Anglie, making an entrance. Jdeme se tam podívat, předpokládám, že tam budou nějaký lepší levely, protože se nám to vedomklo až teďka, a že tam budou asi založeny na jiný bázi. Asi pravděpodobně tam teda budeme dělat... stejné věci jako to, že tam budeme něčit věci a získá peníze za to a tak dále, ale tak jako tak, tak to vypadá velice zajímavé, jo, máme zničit tyhle sty, takže to je docela, jsem chtěl říct poměrně jednoduchý, ale tím, že jsme nezískali smash break, to si děláte srandu, nás zbývá jedna, nice, paráda, tak jo, tak jdeme trfovat, tady nám ještě něco zbývá, jo, tady nám zbývá ještě ten jeden vojáček, a počkej, já jsem se zasek. Haló? Já nemůžu... Jo, dobrý, paráda. No a jak se mám asi dostat tam dál? Jo, možná tady tím. Možná tímhle s tím, když to tak nějak trefím. Jo, adi, rychle. Rychle, kámo, nice, pěkně. Nice. A tady poslední. Hodně dobrý. A máme zase platinu. Já jsem fakt dobrý. ne, dělám srandu. A teď dovnitř. Pojď. Dáme to? Nedali jsme to, takže se tam musíme trefit takhle. Ono se to občas dá, že se tam trefíte takhle, ale my to samozřejmě děláme takhle. Tím myslím, že ono se to občas dá, že i když máte ten smash breaker a ještě jakoby nemáte ten konec toho kola tím, že vlastně jste udělali už všechny úkoly, co jste měli, tak se tam dá trefit i tak, ale je to trošičku obtížnější, protože zase platina, protože já jsem platinový král, ty kráso, protože vlastně ten míček se ještě nehejbe tak, jak byste, vy byste si představovali, takže tak, ale je to fakt boží, tak jo, jdeme zase do kuchyně, Split Forest Gatex, vůbec nevím, jak se to má vyslovovat, ale tak nějak se to doufám vyslovuje, já si podívám, jestli všechno běží, všechno se nahrává, to jsem úplně nechtěl říct, ale všechno se nahrává, paráda, potřebuji si přičknout, svrbí mě v nose, ale nebudu to dělat. Tak jo, co tady máme? Smashdown, glue, hazard, ok, co nemáme trefovat, by řekněte. Asi ten koláč bych řekl. Jo. Dobře. Tak jo. Dobře. To je přesně to, co se vám stane, když trefíte to, co nemáte trefovat. Ale dobrý, tak jo, takže nemáme... Ne, já se to continue. Nemáme trefovat ty pomeranče nebo ty, nevím co to bylo. Já se každopádně vysprkám a vykašlu a hnedka jsem zpátky, protože vás tady tím nechci zatěžovat, takže bude malinký střih. Možná se ptáte, já to vám takhle můžu říct během loadingu, proč vlastně takhle sprkám nebo proč se musím takhle jakoby vysprkat a vykašlat. Je to z toho důvodu, že kdo z vás sleduje naši facebookovou stránku, tak tam jsem psal, že vlastně jeden den, minulý týden vlastně nevyšlo video. To bylo z toho důvodu, že vlastně jsem byl nemocný, byl jsem dva týdny doma teďka, což je jako docela záhul ve čtvrťáku a takhle nějak jako se do toho doučovat a tak dále. Tak jsem byl vlastně dva týdny doma a musel jsem, vlastně bylo mi fakt blbě, měl jsem prostě několik prášků a tak dále, to je trošičku jedno, ale... OK, a teď? Fire, to nám nepomůže. Počkej, tak co? Jakože to už se měl zrefit v lajku. Aha, to jsme podělali, to jsme malinko podělali, no každopádně byl jsem doma a vlastně ještě teďka mi není úplně dobře a ty videa, co vycházely do teďka, tak byly předtočení, takže právě proto jste mě třeba neviděli v těch minulých videích kašlat a tak dále, takže kdybyste se náhodou divili, tak je to vlastně z tohohle důvodu. Dobrá, dáme tohle z toho, protože to je takovej, jo, přesně to, co jsem chtěl udělat, aby se nám to takhle splnilo, dá se říct. Máme trefit tyhle ty, jakoby, ne koláče, no i když, ale jo, možná se dorty, spíš bych řekl dorty. Kde je poslední? Tady je poslední. Paráda, super, no a teďka? No, teďka to bude, že bychom se trefili do jamky. Počkej, kde je ten konec laser? Tady. To nedáme, ty kráso. Dobře, my jsme to dali. Tak, a kde jsou nějaký vlajky?
Tamhle ještě zatím, ty krása, to nedáme, to nedáme. No a potom už tamhle, nebo tady. Když dáme fire, tak nám vlastně Smash Breaker nedá, co? Jo, vlastně to, to ani nemůže, tady, tady není přístupněný. Zkusme tady, zkusme to trefit takhle. Dobře, jsme úplně... Oh! Viděli jste to? Já jsem chtěl trefit úplně jinou třeba. No dobře, ale... no to je sice hezký, ale já teďko nemám jak se trefit do tamtý. Možná takhle? Jo, my můžeme ještě takhle nahoru. No, to, to nám moc nepomohlo, každopádně. Dobrý, no. Tak to jsme malinko podělali, nevím, jestli ještě můžeme se trefit do tamtý, nemůžeme. Ale máme za to medaily, ale nevím, jestli po tom, co vlastně my jsme se netrefili do vlajky, takže nevím, jestli ta zlatá medaile bude platit i po tom, co nám odeštou tu půlku z těch peněz, protože jsme se netrefili do té jamky. To úplně nevím, to si úplně nejsem jistý. No, ne. Myslím si, že spíš ne. Silver. OK, silver, já jsem si spokojený, jdeme dál, sice, sice už nebudu platinový král, ale s čím se nějak tak vyrovnám. Dobrý, jdeme na to, jdeme do Austrálie a bude to poslední level, který si dneska dáme. Smash and Crab, OK. OK, tak jo, jdeme to zkusit. Vypadá to, jakože budeme na benzínce? Nebo jsem se splet, já nevím, jenom tady soudnictví z té fotky, která je vlastně zatím, ale je dost možný, že to tak není, že jo. Na benzíce jsem byl zatím jenom jednou, tak jsem docela zvědavý, jaký to bude. Jestli to teda tam bude, protože je dost možný, že ne, ale vypadá to, že jo, jsme tady, tak jo, paráda. Smash Breaker a Smash Down, OK. Co máme trefit? Něco vevnit, tak jdeme skrz sklo, to je nejlepší na to, aby trefili Smash Breaker. Tak jo, a tady to všechno rozbijeme. Tak jo, dobrý, nesmím toho z toho děláčka, aby mě v krku. Tak, máme tady z toho trefit a máme trefit tady z toho. OK, toho z toho nahoře, říkám, toho z toho televizi. Jsme už trefili? Nebo kam mám, počkej, co máme ještě trefit? Haló? Máme silver teďka každopádně, ale jako to nemění nic na tom, že nevím, co máme trefit. Smash Baker. Nice. Máme ještě jeden, což je dobrý, což je jako hodně dobrý. Ale řekněte mi, co máme trefit. CCTV, no a kde je ta další? Vy řekněte, kde je ta další? Halo? Tamhle nahoře, tak musíme tamhle nahoru. Musím, ale já si tam potřebuji dostat. Ty vole, no tak ještě jednou, pojď. Tam se už dostaneme snad, doufám. No, nebo taky ne, protože tam se fakt dostává jako hodně blbě, abych řekl pravdu. Nice, a nahoru? A na, ne, neven, nahoru, neven, no. Super, no, teďko nevím, jestli Petr film v lajku, protože to je sice tamhle, ale jakoby, když dáme teďka tohle, tak možná by nám to mohlo něco, ne, ani to nemohu tvouklo nic. Tak zkusíme takhle tudy, to úplně nevím, jestli, tak fyzika v téhle hře evidentně nefunguje, protože my jsme to úplně tak nějak random, já myslím, že vás to trošičku navádí do té jamky, do té vlajky, ale jako tak, myslím, že máme gold, bych řekl, nekoukal se, platina. Zase máme zpátky, jsme zase platinoví králové a královny, samozřejmě z vás slečny, zdravím. Dáme continue a bude to tak nějak všechno na toto video, samozřejmě je to zase nějakých těch, možná malinko míň, já nevím jak dlouho natáčím, zhruba těch 25 minut, už si myslím, že to z toho vyjde, možná míň, nevím, každopádně, už se tady sám rozloučím pro toto video. Už mě zase škrábe v krku. Doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud vám to budu moc rád, když ho odletíte lajkem jako vždycky. Pokud ještě u nás máte odběr, tak dodatečky odebírat a v popisku vám máte všechny důležité odkazy, jaké Facebook stránka, Instagramy, Twittery a já nevím co ještě. Ozone setup, sluchátka, myš, klávesnice a to je tak nějak asi všechno, bych asi řekl. Odkaz na tuhle hru tam je samozřejmě taky na Steamu se dá koupit za 20 euro. Takže kdo byste chtěl, tak si můžete pořídit. Jenom není to žádná reklama, žádný prvý ze toho nemáme. Jenom jsem vám chtěl dát vědět o téhle hře, a kdybyste nám dostěli z toho sérii, což já už samozřejmě vím podle toho předešlého dílu, ale nevím to ještě teďka, protože to natáčím hnedka po tom předešlém dílu, takže ještě nevím ty reakce, ale tak jako tak, tak možná z toho série bude. Záleží jenom na vás. Pokud se překonáte, počtem lajků, počtem komentářů, kdybyste chtěli sérii, tak bude. Ale to je už jenom v, jak se tomu říká, to je v nebi, jak se to říká. Ve hvězdách a na vás. Dobře, už to nebudu prodlužovat, loučím se s vámi a mějte se hezky. Adios.